Ahoj, ahoj, já vás zdravím u druhého pokračování našeho play na mém serveru, kde máme mapu Sunburn Island. Je tady se mnou případovák, jako vždy. Ahoj, ahoj. No a my jsme se dneska rozhodli, že půjdeme prozkoumat nějaký další dungeon. Vím, že minule jsem tam zapomněl v tom minulém dungeonu tu oranžovou vlnu, ale ona je tam na kraji. Si myslím, takže to se tam můžeme vydat někdy prostě, až třeba nebude mít co dělat. Protože to už nebude nic zajímavého. Nebo já pro ní možná skočím v offscreenu někdy. To je jedno asi. No hele, my bychom si teda měli vzít nějaký jídlo. Asi. Já si mu ten Rotten Flesh těch zombíků, protože nic jiného tady moc není. Ty kosti to tady... Jo, počkej, hele, já mám 6 kostí, tak já jdu udělat toto, já jdu rozmnožit to zrní. To si A myslím, jich že... mám když tak 21 toho hnojiva. Aha. Taky dobrý. A hajzo. Musíme to tady udělat takhle. A nám to nepadalo. Tak mám, jo. No. Mrž. Takhle to je hezký, no. Došlo. Tady klikni na ten jeden, kdybys měl už málo. Jo. Máš. No, ještě mám 3. Tak ještě jeden udělej aspoň. Už nemám kosti, ale... Aha, tak jo, tak tady ho máš, vem si tu sazeničku, tamhle je u vchodu. No, a já mám 11 tweetů, takže udělám 3 chleby aspoň. Kolik ty ho máš? 6. 6, no tak ty uděláš, tak si udělej 2 chleby z toho. Dáš mi má řády. No, tak a vyhodím něco, třeba cedulku a hodím tam ten wheat. Tak, a já mám luk, mám meč, ale luk, šípy, ty moc nemám, ale tady jsou ještě nějaký. Já si myslím, že bychom se mohli vydat, no, asi. Nějaký torčky by to možná chtělo. No, tady jsou. Ještě si nechám. Tak. A vydáme se tady ven jenom, asi ne. A koukneme se, anebo počkej, mě ještě napadla jedna věc. Kolik máš levelu? 22. 22. Tak si udělej z toho železa, který tam je, tak si udělej nějakou část, kterou nemáš. Já třeba myslím na spodek. Já mám všechno. Aha. A jestli něco nechceš enchantnout, já si udělám teda ironový spodek. A budu si ho enchantnout hnedka, uvidíme, co dostanu. On 26. level, možná se tam ještě v těch pár lahviček udělám si 30. I když ne, asi ne. Škoda. Tak. Tady hodím. Vidíme, co dostanu za enchant. Potřebuji 26 nejlíp. 19, 19, 14. Já si budu muset počkat na to. A nebo tady možná, že to půjde? Když to bude házet samý malý tady. Jo, to nechci. Ty jo, mi to hází furt 19, 17, já chci něco přes 20 aspoň. 15, 17, ono mi to asi nehodí, ty jo. No možný. Tak já si budu muset počkat na 30, Ale no. 20. A i zle. Šup tam s ním. Protection 2. Tak to je dobrý. To já dostal Lepší než jsem ji. drátem do oka, no. Tak to já nevím, tak já možná počkám na tu 19, až ji dostanu zase. 14, 9, 11, 9, 10, 11, 16, 7, 17, já ji tam hodím. Blast Protection, to ani nevím, co je. Ale určitě to nebude nic superovýho. Hele to.
Tak jdem někam ven a jdem do nějakého dalšího dungeonu, nějaký zkusíme najít. Já vůbec, možná, že je tady jeden, jak se tady máme dostat nahoru. Jdeš? Ježíš, já jsem levej. Tady by někde prostě, někde tady musí být další dungeon. Někde. Co je tam je v té čau, v té děvůře tamhle. Tam Možná, by něco mohlo být. no, to by mohlo, no. Jo, tady je truhla, hej. Co v ní Hele, je? mám diamantový pickaxe, teda pickaxe, tu sekerku. Lepší než nic, no. Tady taky něco je. A, mám asi dungeon. Jo, já jsem úpad. Počkej, kde seš? Už plavu ven. Na druhé straně ostrova, než jsi šel ty. Na druhé straně ostrova, než jsem šel já. Tak kde? Ty jsi šel doprava, já šel doleva. Jsi šel doleva. Už lezu nahoru. Já jsem šel doprava. Už tě vidím. Kde tam Jsi jsi? někam zahučel. Nahoru se podívej. Jo, já tě vidím. Jo, tam je vlastně možná dungeon, no, někde. To je možný, no. Dělej. Tak. Ukáž. Jo. No jasný. Tak to je super. To rozbij. Já tady asi vidím jednu kostku, aby nám se nikdo nepřišel. Jdem na to, jo. Já mám furt hlad. Na ono celá plno. Já vůbec, ty. Já zase hraju na nějakou jinou úroveň, asi. Oh, Dungeon 03. Deep Trouble. Deep Trouble. Známe. Tady jsou ty. Hej, o, tak ten už do mě jde tam Pahouci. nahusto. Jsem zapálil frajera. Já vůbec vlastně nemám meč skoro žádný. Tady to určitě nebude nic dobrýho. No. Co v tom je? Šípy, výborně máme šípy. A tady? Taky. Musím to tady rychle osvětlit asi. Ha! Tam je creeper, hned jsem mu to zastavil, šmejdovi. Ježišmarja, už je tady slyším. Já jsem to tam celkem zastavil. Tady to asi taky zastav... Já nemám čím. To je nás víc asi. Až zlé. Musíme teda zabít, no. Já vůbec nemám žádný bloky. Já nebo má lopatku, nebo co to má? By z ní mohla padnout. Asi ne, no. Ježíš, Hele, jde dáš. po tobě zombík, bacha. Za mnou taky. Koukám. Hele, já to asi budu střílet lukem tady. Což on co vidím odrazil? No, tak to musíme někam pročistit. Já jim tam zavřu ty dveře, počkej. Počkej, pus, jo, ty no, tak jo, tak to nech takhle, dobrý. Tak jdem třeba sem. Třeba kulturičku, ty. Hele, tady je bednička. Jo, v ní je 32 glowstoneů, tak to je Mám krásný. spawner. Tak ho rozbij. No, máme Zombík. krumpáč. Já nemám krumpáč. Ty jo. No, já taky krumpáč nemám. Ale je osvětlený, takže by měl být klid. No, snad, no. Hej jo, tady je, kámo, no tak to je hustý, co jsem našel. Hromady, hromady věcí jsem našel. A co v týdle? Já tady jsou hovadiny. Ale jo, tam ještě velká truhla. Hej, kámo, máme zlatý brnění. Tady nic není. Projectile Protection 4, Feather Falling, Unbreaking. Pojď sem za mnou a vem si tady věci, které potřebuješ. Já potřebuji nějakou Jo, helmičku hlavně. brnění. Já potřebuji nějakou helmu. Je to nějaká helma? Já mám jenom koženou. Tady jak jenom kožená, herbet. A tak musí, protože je plná aspoň. A tyhle ty brnča, to je lepší nebo horší? Stejný, ale tohle je enchantlý. Tak kdybys něco chtěl, tak jak si to ber, já. Flame Unbreaking, to si vemu.
Feather Falling 4, Unbreaking 4, jo. Tady jsou ještě bodky v téhle druhý truhle, takový dobrý celkem. A jídlo berem a enchanting lahvičky a ty lahvičky ostatní asi taky berem. Papír, pavučiny, to nám je k ničemu. To nám je k ničemu, no, ale mám hromadu těch jídla a ty lahvičky, ty jo. Speed, night vision. Jako night vision je hustý, ne? To je drsný. Instant health. Uhlí, nevím, možná by se taky hodilo uhlí, ne? Určitě. Torček není nikdy dost. Tak, počkej, já už toho mám u sebe tolik, že už to nemůžu pobrat. Sharpness, fire aspect, taky si ho vemu. Sice je kam, ten dřevěný jenom. Ten golden chest to berem, ne? To se prostě hodí, jo. Nevím, co už mám vyhodit, jo. Redstone vyhodím. Já mám redstone? Jo, to jsem tady ukradl vlastně. Night vision, instant heal, health. Cedulku tady nechám. Sílu nepotřebujem, night vision, no. Škoda, že se to nedá stakovat. Dobrý, jdem, tak to je bomba. A jdem třeba semhle. A furt krumpáč nemám, jo. Se najím. Lej. Jdeme na to, děti. Je tady, není spawner? A je tady bedna, ale. Obsidianu je tady hromada. Já se nám hodí Tak nám taky obsidian. kni... Bude něm čemu? No, nevím o tom. Udělat si z toho barák, no, tak jako. Tak jdem sem. To tady už je zombík připravený. Já také zapálím šmejdy. Tu tady je. Ohohohoho. A jdem. Ty kráso. Dobrý práce tady probíhají. Au. Tak je to, jsem celkem osvětlený. Jo, tady je. Au. Hajzle, zapo, prosím tě. Kůže bedny. Mě docela zapálil. Tak, 64 planěk, to by se taky mohla hodit, ale. No, co dál? Já tady jdu nejvíc za Sypám na druhou sebou. stranu, Ty on tady nikdo není. no. Bude muset být. No to jo, myslím, Někam, že. tak, někam utekli. Asi jo. To jo. Netopír. Kompas. To není potřeba. Jsou tady samý kravinky. Crafting table. Šípy, Kde ty seš? kůže, nic moc. Kam ty jsi šel? Já jsem. Tady. Jeden tady ještě. Ah! Co je v téhle bedně? Samý hovadiny, to vůbec není potřeba, ty. To neberem. Takže tady už jsem byl, tady už jsme jaký byli. Nebo já to budu nechat otvírat. Otevřený ty dveře. Tady kámo, tady bude možná problém. Už po mně jdou. Už jsem tady. Čili co je v tomhle okýnku? Aha, glowstone. Kde seš? Oh, čtyři spawnery, pěkný. Jo no, já se musím najíst. Tak, já mám ten... Aha, on už shořel. Hele, co kdybyste tam šel osvětlit, já tě budu krejt se snažit. Jdu na toho. Umři! Au. Jo, oni se to rozdávají mezi Creep. sebou. Ne, creepra ne. Ty, já se netrefím, já jsem lama. Au. Počkej. O, creeper, bacha, bacha, bacha. Už jdu pryč. No. Tě ho zabil. Uvě. Ty kráso, zdrhneš? Já asi ne. No, pokusím se, au. Teď jsem doplaval úplně někam pryč, kam jsem ani nechtěl.
Au. Tak teď jsme možná zachránili život, když před. To jo, ježiš, jak to, že to plavu tak dlouho, oh, dobrý, on mě strčil. Počkej, to tam, já mám teďka hrozný lagy. Jo, dobrý. Ty krása, tam to bylo asi zajímavý, ty jo. Že on to zasne ten šíp, že jo. Vlastně. Hej, kámo, máš krumpáč, nemáš, viď? Ne. Ty vogo. Tak to ne. Pojď, utop se, hejzle, au. Ale má ustřílim. Ježiš, ne. Ještě tyhle do toho, hovaja. Já jsem ho fakt zapálil. Tak to je hajzle. Počkej. A sorry, sorry, můj Skype, můj Skype, můj Skype, já si to vypnu. Bacha, za tebe je creeper, kámo. Já ho vidím. Já ti si já trošku pomůžu, tak takhle A ne. další. Yeah. Jo, zabil jsem ho. Utač, hajzle. Yeah. Dobrý. Už neutečeš, ho. Ty jo, on taky šílený lagy, ne? Čekat, ono tady bude asi v tomhle tom vchodu, se tam bude nějak dát, ne. Co je tady? Hej, nemůžeš zjít krump? Jo, ty se s námi portnul už. Čekaj, já si tady vypnu ten Skype, protože... Já si musím pro věci, teda hlavně. Řekni něco. Jo, aha, tak já to nemůžu vypnout, když s tebou mluvím přes Skype. Tak to bylo asi Nemůžeš rychlý. zjít doma creep, nemůžeš zjít doma ten. Nemůžeš zjít doma, počkej. Krumpáč? No, jasný. Aby se totiž hodilo. Nevidím. Nějaký když tak vyrob. Tak budu muset Ironovej. Aj zle. Je ten spawner. Tak já jsem tady posítil další část. Ty já myslím, že půjde. Vůbec. Tak, jsem Dobrý. tady. Krumpáč mám. Že tady snipím, ty jo. Zkus to tam nějak teďka osvětlit. Teďka bych tam nemusel být ani moc. Jsem tady teďka celkem rozbil. Ty jo, kde? Díky. Díky. Nepomůžeš mi? No. Tak mi pojď pomoct. Boom. No, hlavně ty musíme prostě osvětlit, já se potřebuji staven. Počkej, já ho jdu zabít. Au. A rychle osvětlujeme, co to jde. Máš ten krumpáč? No. Tak je rozkopej všechny. Asi nemáš hlad, předpokládám, jako vždy. Ne. Jsi divnej. Ne, ta děvka. Bůh, To se nepovedlo. no dobrý, tak to Já jsem máme. nejdřív rozkopal Počkej, tu. tady se musíme jak dostat dovnitř. Je by mělo být někde nějaký tlačítko, není? No, kdyby Ještě ho tady jsou... Tady jsou... neodbouch. Aha. Počkej. Tyjo, to musíme nějak zadělat ty díry tady, ne? Dělej, dělej, dělej. Tak, máš nějaký bloky? No, už je tady sbírám ty, co Já mám odbouch. dřevěný, no. Asi jedno. Ty kráso, jak to mám jako... Kusně tam. Tak, dobrý, už jsem to tady zastavil. Tamto neopravuji se, já jsem myslel spíš tady, víš. Aby nám to tady neteklo. Hej, šmejde. Tak, a je to. No, dobroš. Tak a musíme buď to rozkopit ty dveře, anebo musíme se dát nějaký tlačítko, ale já žádný nemám a žádný jsem ani nenašel. Vidím, že by to byla někde nějaká páčka. Ale já jsem žádnou neviděl. Tady je nějaká truhla? Není.
Tak to rozkopy, no, kašlem na to, rozkopej to. No, dobrý. Tak, super, máme další vlnu. Já si ji vemu. Magenta. Teď hodím stringy. Dobrý, tak máme další vlnu. Tady to byl docela drsný dungeon, ty jo. To docela jo. Celkem zabiják. I když tam ten, ty jo, s tím se to nedá srovnat, ty jo. Vyblej to, no, to víš, jo. Já Tak, se byli potřebuji jsme bavit všude. blbostí. Asi jo. Jsem si doplnil torčky. Tu leather tuniku vyhodím a ještě si, teda torčky, ty šípy. Tak jdem zpět, ne? Asi. Ironový dveře nepotřebuju, žebřík taky ne. Já nevím, my už asi fakt nic nepotřebujeme odsud. Už jsme to všechno asi si vzali. Já se jenom mrknu. No, máme 21 minut. Teď se vrátíme domů a můžeme ještě buď někam zajít, anebo... Nevím. Nebo můžeme dělat kratší díl, no. Už jsem zase hladovej. Hrozný. Hele, tam možná byly nějaký kosti, co? To jsem zapomněl vzít. Já mám asi 18. Jo, tak to je super. Pé, zase uděláme nějaký to, víš co, uděláme si jídlo z těch... Zvětšíme si farmu teďka prostě. Máme ještě nějaký čas. Já si udělám nějaký krumpáč, tady vyplavu ven. Myslím, jezdí nějakou lodičku. Ta hrůza. Já mám tu diamantovou tu sekeru, takže půjdu možná těžit nějaký dřevo. Se neskočím tohle. No tak tohle to Spíš skočím. vlnu by se potřeboval, vlnu hlínu by se potřebovali. No já už tady jednu zrovna kopu. Ale nevím, za co ji měním, za ten písek třeba. Já už mám jednu hlínu tady. A viděl jsem tady snad ještě jednu někde, myslím. Každopádně tamhle, jak jsme byli. Tamhle koukám, tak tam mi myslím. No, já vím, jak tam, jak jsem bral minule, no, tam ještě nějaká hlína je, tak... Jo? No, ale moc ne. Snězí lodičku, ty tam budeme plavat 2 dny, ale to je jedno, no. Tady, no právě. Jo, tam je taky, jo, ještě. Tak to já myslím, že tady Aha, je. tak už není. Není, no já si myslím. Jo, jedna tady ještě je. Tak aspoň něco, víc. Tak počkej, to tady rozkopu. Tak. Jo, a tady jsou další dvě ještě. Hele, a tam je asi bedna dole. Ty, tak co vyhodím? Efektivitu jedna na lopatce, to mě docela nezajímá. Mám torčku? Jsou torčku. A nemám torčky. To ještě umřu, Tak to já jich mám dost. ne? Jo, to já jsem tady. Ne, jo, počkej, takže já jsem v tom dungeonu 2 teďka. Takže já tady rovnou vemu tu vlnu, když už jsem teda tady, jo. Tady by měla být. Jo. Tak já tady nechám ty boty a vemu si těch 5 vln a dneska tam hodíme 2 vlny hezky do monumentu. Tak to jsem to aspoň rovnou to. Já myslím, že tam byla nějaká truhla. Mohli bychom se k nějaký té truhle potopit, ne? To pak asi jo, no. Nějakou najít. Ono jich je tam celkem hodně, my jsme koukali v offscreenu, jsme hráli. A koukali jsme, že jsou tady prostě truhly. To vyplavu to? Je to nestíhám vyplavat ani ze srandy. To musím vyjít tím tudy. Jo, dobrý. Takže Plop. já mám jednu hlínu, ty máš dvě, nebo taky jednu? Já mám 3. Tři? Tak super. To tam zatím nějak vyřeš. Já jsem tam tu jednu přihodil. A ještě teda jednu budu mít. Hop, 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 hop. No, ty jsi tady taky. No. Tak teďka jsme tam aspoň přišli na hezký armory, víš co? To se hodí. Ano. To je bomba.
Já možná to je, já mám zase 16. level, tak možná, že to, možná, že si něco zase enchantnu. Když já tam všechno enchantlí, tak si udělám helmu a enchantnu si helmu. Aha, já to ani nemůžu sebrat do prčic. Co vyhodím? Tohle. Vem ten seed, když taky se na něj máš místo. Já jdu hodit do toho monumentu ty dvě vlny, které jsme dneska našli. A to máme tedy orange. Jo, to je hnedka tady. A máme magenta, nebo jak se to jmenuje. Magenta. A ta je. Jo, to je hned tady zase. No, tak už máme to, tak už máme tři vlny hezky z monumentu a nevím, kolik jich je tady potřeba. Každopádně mě tak napadá, že máme nějaký iron a já bych mohl udělat iron block. Ale asi je to škoda zatím. No. Tak. Máme tady hrozně věcí a některý jsou dost zbytečný, bych řekl. Je. Nemáš náhodou motičku? Náhodou nemám, já jsem ji nikdy neměl. To by došlo? No, já ji jaksi nemám. Aha, uděláme, no. Chce nejí dělat. Tohle se nechám. Tak, tohle se hodím, ty lahvičky, to můžeme, kdyby jsme nějaký dungeon nedávali. Jo, a to je jen 25 battle enchantů. To je hustý. Bych si mohl enchantnout tenhle ten meč. A nevím, kolik mi to hodí levelů. Dost. Já si jdu ještě udělat 30 dolů. A ten meč mám jako novej. Tak. Může mi to tu 30 dá. No, asi jo. Ty jo, ale těsně. Ne! Nemáš lahvičku s enchantem? Ne. Prčic, mně chybí asi tak 0 expů. Jargot. No, tady jsou ještě nějaký. Tak mám 30. A jdu si tady enchantnout ten mečík. Motička, co je dobrý na normální motičku? Smite 4, Ježíš Maria. Ani nevím, k čemu to je dobrý. Nechápu, čemu je. Nikdy mi to nic nedalo. Tak. Dobroš, takže máme to. Máme, dneska jsme tam přidali dvě vlny, když jakoby jednu jsme tam minule zapomněli, že jo. Ale ještě se tady jdu upíct to maso. Já mám furt hlad, kámo, já nevím, jak ty vůbec nemůžeš mít hlad. Co, když jsi nenažraný? Takhle. Ale mám 57 sušenek, to jsem docela pán. Se nám bude To já hodit, mám jenom sušenky. 23 zombího masíčka. No teď jich mám 38. To se bude časem i hodit možná. No. Každopádně teda bude asi všechno. Já, a mám i dortík, ten tady můžu také hodit dortík. A když máš hlad, tak si kousneš. Tak, máš něco na pečení? Jo. No, bramboru. Bramburku. A nezasadíme ji radši. Myslíš? No to víš, že jo. Proto tady mám ty mrkve, že jo. Mám tady jednu mrkev a bramboru. A máš hlínu? No nemám, nemám. Ačka, možná, že bude nahoře. Není. Jo, jak to, že ji nemám, tak já už jsem ji tam hodil asi. Tak musíme najít ještě nějakou hlínu, no. To ještě tak najdeme v screenu. No. No každopádně to teda ukončíme. Vám děkujem, že se koukáte na tuhle tu sérii. Uvidíme, co budeme dělat ještě příště. Zatím tady toho máme samozřejmě hromadu co na práci. Každopádně děkujeme za lajky, za odběry. No a u příštího dílu se mějte fanfárově. Čau, Čau, čau. čau.